Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o tom, jak dopadla valorizace důchodu v Senátu, o inauguraci. U ochrany spotřebitele zabrousíme do otravného telemarketingu. Samozřejmě se nevyhnu protivládním demonstracím a budeme tady mít rozbor potlesku. Máte se na co těšit. V této rubrice mám pro vás nikoliv jednu událost z minulého týdne, ale hned několik a velmi stručně vám je popíšu. E, začnu netradičně, připravuju takovou, nazval jsem to městskou roadshow, kterou jsem zahájil minulý týden. A stejně tak jako Willy Fogg projel, ne, procestoval celý svět za 80 dnů, našel jsem si, že skotský cyklista Mark Beaumont projel svět na kole za 78 dní, američan Kurt Osborne vydržel jezdit 11 hodin po zadním kole bez přestávky, jo, takové zajímavosti, tak já jsem se rozhodl, že bych do dvou let chtěl navštívit všechny zastupitelstva všech městských částí na území hlavně města Prahy. Těch je 57. Tak a já jsem začal minulý týden na Praze 2, nebo v Praze, v Praze 2, bylo to zastupitelstvo na náměstí Míru, tady vidíte fotku, potkal jsem se tam i se zastupitelem s Janem Rumlem, u kterého jsem vlastně začal politiku, nebo dělat větší politiku, do vyšší politiku, jako jeho tiskový mluvčí před 25 lety. Tak, takže... Držte mi palce, když budete mít i nějaké jiné typy nebo zajímavé typy na, na zastupitelstva i mimo hlavní město Praha, tak mi to pište, protože to je skutečně taková zajímavá zpětná vazba pro mě, protože já zažívám jenom zastupitelstvo hlavního města Prahy. A přece jenom na těch jednotlivých městských částech to funguje trošičku jinak. I ta městská část Praha 2 je přece jenom větší, ale těším se na ty okrajové městské části, na ty malé městské části, jak to tam bude probíhat. Já doufám, že to za ty dva roky stihnu. Tak, druhá věc valorizace důchodu. Minulý týden to schválil Senát, bohužel, jakkoliv teda podle očekávání. Nicméně na začátku před tím projednáváním na plénu Senátu to vypadalo nadějně. Protože ústavně právní výbor to nedoporučil a sociální výbor k tomu nevydal žádné usnesení. Takže jsme všichni jako čekali, jak se k tomu postaví senátoři na plénu. No, tam to bohužel převálcovali. 48 pro jsem si našel, 12 proti, 12 se zdrželo ze 72 přítomných. Takže to projelo jako nůž máslem. Teďka je na řadě podpis prezidenta, to se obávám, že pan prezident to podepíše, pak my se obrátíme k ústavnímu soudu, tam si trofám říct, že to také nedopadne, bohužel, prostě takhle to je. Znovu, když se k tomu vrátím jednou větou, prostě stav legislativní nouze nelze použít na něco, u čeho vláda zaspala. Tečka, takhle jednoduché to je. To není nějaká mimořádná situace, mimořádná událost, plné nemocnice, válka za humny, nic takového se tady neděje. Jenom to, že vláda buď zapomněla, anebo to předtím řešit nechtěla a dohání to. Ten čas dohání stavem legislativní nouze. Tak, k tomu jeden obrázek takový si myslím, že celkem trefný na takovou tu naší švejkovskou povahu, že nám je skoro všechno jedno. Boj o důchodovou reformu ve Francii rok 2023 a tam vidíte to plné e, náměstí a, a u nás, e, u nás obrázek vlastně prázdného náměstí a u toho, u toho ten vymyšlený důchodce, který který, jak jsem, se tady o tom, jak jsem se tomu tady věnoval minule, který říkal, že je spokojený se svým důchodem, důchodce Václav P. Tak další téma, inaugurace nového prezidenta, také v minulém týdnu. Jaká tam byla atmosféra, tak jste asi viděli, na každého to působilo trochu jinak. Mě ten projev upřímně pana prezidenta zklamal. Čekal jsem, že on právě nastoupí s tím, že bude ten most mezi koalicí a opozicí, mezi tou rozštěpenou společností. A ne, že první polovinu zase řekne, že vyhrála pravda nad lží, jakože, takže vlastně zase to dělí na ty dvě poloviny, že se vrátí zpátky na hrad, že se tam vrátí hodnoty, které tam jako předtím nebyly, tak zase je to jakoby urážka těch lidí, kteří předtím volili Miloše Zemana. To, že mimochodem vlastně to ukradnutí té standardy, že vlastně on legitimizoval tím, že ji teď dostal zpátky, to taky nevím, jestli to je úplně v pořádku. Když my se tady bavíme teďka čerstvě u demonstrace, u, u té poslední demonstrace na Václavském náměstí, kde někteří lidé chtěli sundat tu ukrajinskou vlajku, tak obecně o těch symbolech a tady e, se vlastně tleská tomu, že ten symbol standarda, že ji někdo ukradl, rozstříhal a teďka ji jako velkory se vrátil. A kdyby příští prezidentské volby někdo vyhrál jiný než Petr Pavel, tak ji zase jako ukradne. Jo? Takže to jsou takové ty věci, které za mě jako nebyly úplně to pravé ořechové. Tady vidíte pozvánku, dal jsem sem dvě fotky, které jsem udělal z pražského hradu. Mimochodem k tomuto tématu se v oblasti potlesku ještě vrátím, tam se opravdu máte na co těšit. Poslední aktualita, Aleš Michl, bych to nazval, zůstane guvernérem České národní banky, protože získal prověrku. Tady zase článek o tom. Co mě u tohohle zaujalo, je, že opět zazněly takové, já bych řekl, trapné úvahy o tom, že možná bude novým prezidentem odvolán, protože to vypadá, že tu prověrku nedostane. Připomnělo mi to tu situaci, když byl Miloš Zeman v nemocnici, a už se tady rozjížděly ze strany některých senátorů aktivity, jak použít článek ústavy, tuším 66, teď nevím, mě nechytejte za slovo, protože Miloš Zeman nemůže vykonávat svůj úřad. Jo? A už se tady rozjížděly bez toho, aby se počkalo, jak to dopadne, jestli dostane prověrku nebo nedostane, tak už se rozjížděly úvahy o tom, že bude odvolán, kdo ho nahradí, spekulovalo se, že třeba Danuše Nerudová a tak dále. Ne, tak Aleš Michl tu prověrku dostal. Tečka, konec. Jo, takže zase e, zkuste si to představit. Spadá to krásně do dvojího metru, kdyby to bylo opačně. No tady jsme tak všude četli oslavné články, že někdo byl netrpělivý, ale Michal tu prověrku na přísně tajné dostal. Omluví se všichni ostatní? No asi ne. No a k tomu jsem vybral jeden takový tweet od Jana Hřebejka ale patří se podotknout, že Bartovský, že Bartkovský, ten, ten novinář z Reflexu, totiž napsal asi tři dny před tím, že Aleš Michl to z nejvyšší pravděpodobností nedostane tu prověrku, že ji nezíská. Jo? Novinář. Nevím, kde vzal ty informace. No, a, a Jana Řebek na to napsal, že ty jeho predikce nepocházely z žádné jeho odborné, odborné bezpečnostně ekonomické analýzy byl to spíš satirický šlech, který se nakonec minul. To je taky jako, to je taková ta pravda, co se vyvinula, jo, to je taková ta kategorie nová. Takže Novinář se sekne, ovlivňuje tím veřejné mínění, ale, ale a protože to je vůči tomu z té správné strany vůči té špatné, tak se píše, že ta predikce nepocházela z žádné jeho odborné bezpečnostně ekonomické analýzy. To má být jako, jako plus. To má být jako plus? Ne, za mě to není polehčující okolnost, to je přitěžující okolnost, že to není bezpečnostně ekonomická analýza, ale satirický šlech, no tak satirický šlech se úplně minul, ale pozor, Jan Řebej pokračuje, nic to nemění na tom, že Babišův člověk, už je tam zase Babiš, eh, Michl byl jmenován zlomyslným zemanem a inflace je dnes okolo 20%. Tak a, a z tohle tweetu máme ještě další odhalení, takže za 5,5% 5, ,5, eh, procentní, 5 5,5% inflaci za vlády Andreje Babiše mohla vláda Andreje Babiše, nikoli v ČNB, za 19% inflaci v současné době, ale už nemůže vláda Petra Fialy, může za to ČNB, protože tam je Aleš Michl. Vidíte, jak to, jak to různě se... Jednou za to může vláda, jednou za to může ČNB. Záleží na tom, kdo kde sedí, a ne o jaký jde úřad. A my jdeme na ochranu spotřebitele. A jak jsem slíbil, je tu otravný telemarketing. Jak ho poznáte, jak se proti němu bránit? Mám tady takový návod, který vidíte ze strany ČTU, Český telekomunikační úřad. Jak poznat, že telefonický hovor mohl být, by mohl odporovat zákonu? Tak zaprvé nevyjádřil jsem aktivně souhlas s marketingovými hovory. Za druhé, volá společnost, se kterou nemám nic společného, žádnou smlouvu, jo? nemám tam žádný vztah s ní. Za třetí, na to pozor, volající říká, že volá na náhodně generované číslo. To už teďka prostě možné není. Tak, naopak, naopak porušení zákona nedojde, když volající provádí výzkum veřejného mínění, kde účelem není nabídka prodeje služeb nebo zboží, ale tam pozor, někdy se může stát, to jako by nad toho, co píše už že někdo volá, že dělá nějaký výzkum veřejného mínění, ale pak se vám ozve za tři týdny za měsíc, že jako poděkování za to, že jste se účastnil takového výzkumu, vám posílá nějaký dárek a přijetím toho dárku už může právě naskočit nějaká taková podobná služba. Bacha na to, psal jsem o tom už i ve své knížce, to jsou různé finty, že se vlastně kombinuje, kombinuje, to, že to vlastně na první dobrou není nabídka. Tak, co ještě neodporuje zákonu, logicky volá mi moje banka, pojišťovna, kdokoliv a za, e, nabízí mi nějaký, e, nějakou e, svoji novou službu, prémiový účet, e, nové pojištění a tak dále. Tam už ten vztah mám a tam je to v pořádku. A teďka, co dělat? Pokud ten hovor obtěžuje a chci podat stížnost, tak pokud máte možnost, zapněte nahrávání. Pokud ne, aspoň si udělejte print screen obrazovky, když vám někdo volá. Odmítněte tu marketingovou nabídku, to určitě, jo? tam se jako nevybavujte. Zdůrazněte, že jste nevyjádřili souhlas s veřejný, s, ve veřejném seznamu a hovor, že vás obtěžuje. Pokud volající tvrdí, že disponuje individuálním souhlasem, tak sdělte, že ji odvoláváte a můžete to potvrdit i písemně, třeba mailem. E, hovor potom ukončete, nepokračujte, abyste tam náhodou nikde ně, neřekl souhlas nebo nikde ně, neřekl ano. A pokud se domníváte, nebo že vás to obtěžuje, to se nemusíte domnívat, že vás to prostě obtěžuje, nebo že je to opakovaná záležitost od stejné firmy, tak se obraťte na ČTU. Protože když se nikdo z nás nebude obracet na ČTU, tak oni to budou zkoušet dál. A teďka, jak si na ČTU stěžovat? Tam je možné se obrátit osobně, písemně, písemně buď poštou, mailem. Když se podíváte na webovky ČTU, Českého telekomunikačního úřadu, tak tam máte i formuláře a takový průvodce, který vás tím provede. A tam stačí, když vyplníte jméno, příjmení, datum a často hovoru, účel toho hovoru, co vám bylo nabízeno, název společnosti, pokud ji znáte, když se vám někdo představí, vy to zachytíte, telefonní číslo, z kterého vám bylo voláno, vlastně číslo, vaše vlastní číslo a to je v zásadě všechno. Pak případně ten print screen a nějaké další údaje. Tak, nebo pr právě nahrávku. Takže tolik, nenechme se, nenechme se obtěžovat. Nestačí jenom to, že vlastně to položíme, když skutečně to překoná nějakou hranici otravování, tak to nahlašme, protože když to budeme nahlašovat, tak té u. Po těch firmách půjde, oni přestanou volat. Když ne, tak to bude takový nekonečný příběh. My to sice budeme pokládat, ale oni to budou furt zkoušet a dřív nebo narazí na někoho, kdo jim něco odsouhlasí. Druhá věc v této rubrice ochrana spotřebitele jsem si tady pro vás připravil organizace, které se zabývají, zabývají ochranou spotřebitele se všemi kontakty. Máte tady takovou tabulku, začíná to D-testem, Združení českých spotřebitelů, asociace občanských poraden a tak dále a tak dále. Je tam adresa, webové stránky, telefonní číslo a ti představitelé, které často znáte z médií, na které se můžete Obracet. Toto jsou podle mě velmi důležité informace, které byste měli vědět. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V rubrice Politická hyperkorektnost začnu poněkud neobvykle a to výsledkem průzkumu, který se právě ptal na politickou korektnost. Ta otázka zněla: Vadí vám takzvaná politická korektnost? A v tom průzkumu odpovědělo: přes 35%, že ano, spíše ano, 22,5%, procenta dohromady nějakých 58%, že to vadí. Ne, a spíše ne, kolem 30% a 12% těch respondentů je to jedno. Tak to je docela, docela zajímavý výsledek. Samozřejmě, u toho by mě zajímalo, co si lidé pod tou politickou korektností, já říkám politickou hyperkorektností, představují. No a aby byste se měli na co těšit na, na, příští díl, tak v této rubrice se budu bavit a mám tam vlastně rozpis všech, no všech, otázka jestli to je dneska všech, 270 pohlaví a identit. Takže uvidíme, kolik na to budeme mít času, když tak to rozdělím do několika dílů. No a aby to nebylo v této rubrice pouze o průzkumu, tak tu mám takovou jednu další politickou hyperkorektnost a to je, že německá ministrině zahraničí Analena Barbeková se rozhodla prosazovat feministickou zahraniční politiku. Ve světě ji má šířit speciální e, velvyslankyně. Tak, e, takže má vzniknout v Německu, si představte, speciální úřad velvyslankyně feministické zahraniční politiky. Já nevím, jestli se to bude takhle jmenovat nebo ne. E, to heslo zní, nebo bude zřejmě znít, ženy vpřed. Tak je otázka, jak to bude úspěšné. Za mě tyhle ty podobné aktivity já dávám do stejné skupiny jako různé kvóty pro ženy a podobně, které se potom v důsledku mohou obrátit proti těm ženám, proti těm pracovitým úspěšným ženám. Oni nejsou výsledkem kvót, oni jsou výsledkem své práce, ale samozřejmě v momentě, kdy se bavíme o kvotách, bavíme se o feministických aktivitách, tak se to nakonec může obrátit proti ženám samotným. My jdeme dál. A pod rubriku dvojí metr budu věnovat čistě demonstracím. A uvidíte, že skutečně je to dvojí metr par excellence. Začnu zahraničí. Miloš Gregor napsal na Twitteru. Vy už si taky vytáhněte hlavu ze zadku, milá CNN Prima News. Udělat, udělat 13 000 nácků, komoušů a AFD v 80 milionové zemi, že má jasno, celý národ, to je fakt na medaili. Jste ostudou franšízy CNN. No a je to reakce na to, že CNN e, dala nějakou zprávu ven, fotku z demonstrace, kde 13 000 lidí demonstrovalo v Berlíně proti posílání zbraní do Ukrajiny. Auto byl. Text, Němci mají jasno. No, co mě tam vadí, je za prvé to nálepkování. 13 000 nácků komoušů, co to je? jako? Takže když je to demonstrace, která se mi nelíbí, tak, tak řeknu, že jsou to náckové. Tam byly jako, jako vyholení demonstranti, měli, měli někde hákové kříže, fašistické, nacistické symboly, jo. Ne, když se podíváte na tu fotku, tak ani, ani, náhodou. Nebo tam byli komunisti, jo. Tohle je hrozně nebezpečné. Tohle to prostě demokrat nedělá. Tohle to demokrat nedělá. E, ta druhá věc je, jsou ty počty. Já jsem kolikrát viděl, že když byly demonstrace, kde bylo i méně lidí, tak to ti a samí, tyhle ty zastánci demokracie, tak říkali, to je důkaz toho, že ti lidé se v rychlosti sešli a dali najevo, názor té které země, jo, to prostě, e, tak ne, tak buď prostě budu brát, že 10, 20, 30, 50, 100 tisíc v ulicích je názor té mlčící většiny, anebo ne, a ne jakože že to budu jako tak, jak se mi to hodí. 13 80 milionové země je skutečně málo, ale pak to platí vždycky, jo, takže to je, takový předkrm. No a teďka jdeme na ten hlavní chod a to jsou, to je demonstrace, která tady byla na Václavském náměstí v sobotu, 11. března. Tak, tady připomenu, že když byly demonstrace proti vládě Andreje Babiše, tak byly v pořádku. Tak to byly demokratické demonstrace, demonstrace, které byly velmi hojně mediálně pokryté, k tomu se ještě vrátím, a které ukázaly vyspělo společnosti. Jo, že, že patří k demokracii, k pluralitě slova, vyjádřit nesouhlas s vládou, v pořádku. Já jsem kolikrát k tomu debatoval i v, i v televizi, bylo to nepříjemné, ale vždycky jsem respektoval právo demonstrovat proti vládě. Naproti tomu, demonstrace proti vládě Petra Fialy jsou zásadně nedemokratické. Proč? Protože jsem vlastně doteďka nenarazil ještě ani na jednu, aby ten mainstream to nějakým způsobem nekritizoval ani na jednu. Teďka aktuálně jsou to demonstrace pro ruských švábů, dezolátů. Předtím to byli fašovní, nacisti, a když už všechno, už jako všechno je vyprahlé a už není co použít, tak samozřejmě se to zachrání slovem populisté. pod to se schová úplně všechno. Takže vždycky ze všech těch demonstrací se dají vytáhnout nějaká negativa. Tak jak jsem řekl, dezoláti, proluští sváby, e, řešilo se i, jakože tam demonstrují lidé, kteří nejsou moc inteligentní, nestarají se o sebe, řešilo se dokonce i počet zubů, kolik mají. Dělali si z toho srandu, umíte si představit dlouho obráceně? Že by se někdo dělal srandu z lidí, kteří demonstrovali proti e, vládě Andreje Babiše. E, a to se bavíme o demonstracích, kde je relativně dost lidí na české poměry. A naopak, když tam přijde těch lidí málo, tak tohle se používat nemusí a začne se používat, že vlastně to nikoho nenalákalo, že vlastně jsou všichni spokojeni, že přišlo málo lidí. Jinými slovy, v zásadě dneska uspořádat protivládní demonstraci bez nálepek a dehonestace je nemožné. No a já tady použiju tweet, který mi na tuhle tu myšlenku reagoval, na twitteru Micháely Kudláčkové, která e, není e, fanouškem ANO e, Andre Babiše. A ona tam píše, těžko, jako těžko je uspořádat takovou demonstraci. Patrně by taková akce byla zneužitá a jde jen o to, jak moc. Řekla bych, že pořádat v tuto dobu slušnou demonstraci, čistě opoziční, by ani nebylo rozumné zejména v momentě, kdy opozici je i SPD zcela otevřeně s Ruskem také kolaborující KSČ. Není doba na takové věci. No tak já si myslím, že to popisuje úplně přesně. Prostě je to v zásadě vyloučené. A když se podíváte, jaké jsou demonstrace v Německu, ve Francii, v Itálii, tak my jsme skutečně jediná země, kde nemůžete demonstrovat, aniž byste nechytli nějakou nálepku. A čímž já neomlouvám ty excesy, ke kterým tam došlo, na tom Václavském náměstí. Nebo některé výzvy, s kterými já nesouhlasím. Jo? To je úplně bokem. Ale šmahem říct těch 20, nevím, kolik tam bylo, 20, 30 tisíc lidí, že jsou to dezoláti, náckové, proruští nějaký fanoušci a tak dále, a tak dále. Tak tohle to skutečně jako do, do demokracie nepatří. Tak a teďka jsem objevil u tohohle z toho tématu demonstrací tři dvojí metry. Tak ten první je, že se jednotky lidí ve vztahu k tomu velkému počtu, že se zgeneralizují, spaušalizují. Tak, ale když se to děje na té správné demonstraci, když tam měl někdo fotku tričko s Čegivarou, s Leninem, nebo něco, něco podobného, choval se agresivně, vybízel k násilí, tak, tak a měl nějaký nepřijatelný symbol. A člověk na to upozornil, tak dostal hroznou sodu za to, že generalizuje, že paušalizuje. A že to přece nejsou všichni, že v každé společnosti lidí se najdou blázni. Na základě kterých nelze popisovat celou tu společnost. Nicméně, když se tohle uděje na té špatné demonstraci to je třeba ta sobotní, tak je to naopak zásadní odhalení a důkaz toho, že všichni jsou takoví. A tady narážím, to je krásný dvojí metr, na těch pár fotek těch lidí, kteří tam byli, měli nějaký bagl se zetkem, měli tam nějakou nášivku jako Wagnerovci, měli e, nějakou ruskou vlajku a podobně. A to byli jednotlivci. To byli jednotlivci. Přece nemůžeme odsuzovat celou tu skupinu těch 20 tisíc nebo kolik jich tam bylo demonstrantů na základě těchhle pár. Ale jak tady vidíte, že to, jak to krásně, tohle to je úplně dvojí metr učebnicový. Protože tohle to se dít bo, v obráceně. Určitě i na demonstracích milion chvilek jste našli takové podivné in, in individua. A kdybyste je takhle vyfotili, dali je vedle sebe, tak řeknete, no podívejte se, kdo se tam sešel, jak je to možné. No a hned byste dostali počuní. Tady ale je to dovoleno. S tím souvisí druhý dvojí metr, protože to s tím už se souvisí a to je medializace. Ty akce milionů chvilek byly prostě v těch médiích probírány úplně jinak. Tam byl jednak přímý přenos v tom mainstreamu, si pamatuju, na Seznamu, na e -Dnes, v české televizi. A ty reportáže z toho byly ve směs pozitivní. Zatímco tady o přímém přenose vůbec nemůže být řeč. A ve směs ty výstupy potom jsou negativní, postavené právě na těch individuích. No, ale takhle se to za mě, je to, se to za mě stavět nedá. Je to, je to nefér. A říkám, a tím já nehájím všechno, co tam zaznělo. Já tím hájím právo manifestovat, demonstrovat. Ne. Krásně to tady popsal na Twitteru Tomáš Lachula. Jedna demonstrace měla kontinuální živý vstup veřejnoprávní televize, a druhá se zasloužila jen krátkou zmínku během odpoledne, která je, která, a teď jsou tam dvě. Fotky. Tak, třetí dvojí metr, a to mě fakt jako zaujalo, že se na Twitteru objevily i jiné věci, které s tím vůbec nesouvisely, které měly navnadit dojem, že nejsme tak chudí, tudíž nemáme důvod protestovat. A jeden z, takově, z takových těch jakoby typů, jak na tom ve skutečnosti jsme, tak byla fotka fronty u, v Alze, kde čekali, čekali, zákazníci na iPhone. Doslova tady David nevečeřal, napsal, demonstrace proti chudobě se přesunula před Aluzu. Na iPhone jsou peníze vždycky, přišlo Whatsappem. A takovýhle, fot, fotek a reakcí bylo na Twitteru celá řada. Tak, tak za prvé, je to nějaký otebautismus, vůbec tomu jako nerozumím, jak souvisí fronta před Alzou. Já bych mohl udělat třeba fotku plné restaurace. Já řeknu, restaurace plná, všichni se mají dobře. Ale to jsou přece úplně jiné cílové skupiny. Skutečně tady mohou být lidé a jsou tady lidé, kteří se dostávají do existenčních problémů, kteří si musí půjčovat na ty mandatorní svoje rodinné výdaje, nemají na ty nárůsty cen elektřiny, plynu a tak dále. A to vůbec nesouvisí, že tady je nějaká jiná skupina, třeba střední vrstva, kde někdo si jde koupit iPhone. Tak to za prvé je to úplně nefér, tohle to spojovat. Ale za druhé, mě to připomnělo to, když si lidé, kteří bojují proti migraci, tak si stěžovali, dávali fotky těch migrantů z Afriky, že mají značkové oblečení a v ruce iPhone. A ti lidé kritizovali, to, že má někdo iPhone, neznamená, že neutíká před nějakou hrozbou, nebo že se nemá špatně. Ale a najednou stejní lidé, vlastně tenhle ten argument, skutečně jakoby závistivců, tam já se nikoho nezastávám, protože vyfotí někoho, že má iPhone a spochybňovat to, že utíká před něčím, skutečně, to mně nepřijde fér. Ale ti lidé, kteří to stojicky kritizovali, tak najednou vlastně použijou úplně ten samý argument. Je tady fronta na nový iPhone před Alzou, znamená to, je to důkaz toho, že se máme všichni globálně dobře. E, Tohle to sedít obráceně, no tak to byste viděli to peklo, co by se, e, co by se rozehrálo. Takže to je třetí dvojí metr, e, uvidíme, jak se ty demonstrace budou vyvíjet a my jdeme na poslední rubriku. A jak jsem na začátku slíbil, vrátím se v této poslední rubrice k inauguraci. Protože za zajímavý komentář já považuji hodnocení potlesku právě z inaugurace. A skutečně se z toho stala neuvěřitelná záležitost. To jsem tady nevěřil, že v roce 2023 my budeme řešit potlesk. Budeme ho hodnotit. Tak se na to podívejte. Jo, je to všechno z Twitteru. Jakub to, což je mimochodem šéf editor ze Seznam zpráv, napsal Václav Kaus a jeho aplaus v úvozovkách. jakože netleskal. On si toho všiml a je z toho velká kauza. Tomáš nahodil, mu na to odpověděl. Mě doma učili, že mám tleskat, dokud tleskají ostatní. Přestat dřív, než ostatní je nezdvořilé. To by teda znamenalo, že by tleskali všichni do posud. Protože vlastně nikdo nesmí přestat, dokud nepřestanou ostatní. A protože se tímhle s tím vlastně pravidlem řídí všichni, tak nikdo nepřestává. A vlastně v tomhle duchu by tam Tomáš tleskal do posud uh, od té inaugurace. Jo, a furt by tam byl a furt tam možná tleská a bude tam tleskat až do smrti. To já opravdu nevím, jestli tohle ty lidi myslejí vážně. Ono to ale pak dál pokračovalo. Podívejte se na další tweet. Klaus nezatleskal při příchodu prezidenta, při složení slibu ani po projevu. Fakt vrchol trapnosti a ubohosti. Někdo mu to napsal Martin Cvrček. Kamil se mu odpovídá. Po projevu tlesknul čtyřikrát. Ze začátku dost váhal, ale pak se přeci jenom osmělil. Vidíte, čím žije Twitter? Představte si, představte si, že by se to dělo opačně, že by někdo hodnotil, kdy i kdo jak tleskal třeba Andrej Babišovi, jo? nebo někomu s Ano. No tak to bychom byli tady jako za, za, za šašky a za kašpary. A oni to úplně smrtelně vážně to řešil eh, Twitter. Eh, nebo twitterová bublina. No a Martin Cvrček mu odpovídá, tleskal sarkasticky. Eh, v závorce pomalu. Vidíte, tak máte potlesk. Sarkastický, pomalý, neochotný bych řekl. Eh, nebo máte tady radu, že nesmíte přestat tleskat, dokud tleskají. Všichni ostatní. A vypadá to, že my se všichni budeme muset do budoucna naučit frenetickému potlesku. Tak já jsem hledal, hledal na YouTube, až jsem našel, a teď se vám tady podělím s vámi o to, je to z, ze seriálu Komunistického okres na severu, jak má vypadat takový frenetický potlesk. Podívejte se na to, věnujte tomu těch 20 vteřin, protože do budoucna to pravděpodobně budeme potřebovat. tak To jste to viděli. Já jsem se poučil, vím, jak mám tleskat, jak mám při tom povstat a nadšeně se u toho tvářit. Je to poučení do budoucna. Člověk se učí, člověk se učí každým dnem tomu mi ještě přišlo Whatsappem, jak se dneska říká, institut Jana Tleskače. Tak vidíte, ono to pak už žije svým životem. Monitoring protisystémových nálad. A co ty? Už si dneska tleskal? To je i na vás, vážení přátelé. Už jste dneska tleskali? Tak si odpověste. Třeba někomu dneska zatleskáte. Třeba někomu z vládní koalice. No, takže tímhle s tím tréninkem potlesku bych se rozloučil. Na závěr opět takový obrázek, jako v posledních dílech, abych to nějak oživil. Tady vidíte takový dvoufoťák, který někdo dal na Twitter. A u toho opět Jan Hřebejk, můj oblíbenec, napsal, to mě docela pobavil, možná, možná jde o fotoaparát, který používá poslanec Patrik Nacher k dokumentování takzvaného dvojího metru. Vidíte, zajímavý námět, takhle dokumentovat dvojí metr. Zamyslím se nad tím, zatleskám e, panu e, Řebejkovi a s vámi se rozloučím konstatováním, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, mějte se moc hezky a za týden opět u dvojího metru.